Zkus ještě jednu, Kranky. Ne. Tak jo. Pod touhle není. Ale no tak. A co tady? Ta je dobrá. No, ne, ani tady. Určitě přijel jsem dolů? Ano, jeli jsme za ním. Hledejte, prosím, mluvící bednu. Diesel! Počkej, hej! No, kam to? Diesel! Promiňte! Diesel! Diesel? Zakřič na nás, Diesel! Diesel! Tady jsem! Ach jo! Jsem plný překvapení! Na českém znění spolupracovali Bohuslav Kalva, Vojtěch Hájek, Libor Terš, Tomáš Juřička, Radovan Vaculík, Jakub Sajc, Radoslava Stupková, Šárka Vondrová, Ralu Kiroju, Jan Maxián, Lucie Haviárová, Dušan Lippert a Klára Šumanová. Vyrobilo studio Bér v roce 2016. Překvapím všechny, ač o mě říkají, že na vedlejší kolej nepatřím. Rád překvapím všechny, a když se zacpitím, tak zas a zas tu všechny překvapím. Tak zas a zas tu všechny překvapím. Překvapení nás vítězí, snad výjdou vždyť v tomto vězí. Já překvapivý jsem.